Cože? Co to je? Dámy a pánové, skrytý chvíz šampion, vás tady zase vítám nového videa. Dneska budeme hledat Among Us, budeme hledat tady tyhle červené věci, až na to, že budou trošku upravený. Každopádně teďka se nacházíme asi někde tady na začátku Among Us, prostě tady takový to klasický známe. No a máme tady samozřejmě na výběr mapy, kde budeme hledat. Máme tady jungle, oh, welcome to the jungle, parádička. Potom tady máme Candy, Snow, Desert, Squid Game. OK, do Squid Game se rozhodně podívám, ale nejprve bych to odstartoval tím junglem, prostě, jo, jungle. To je skoro jak jungles, jo, prostě tam si myslím, že musíme začít. OK, dámy a pánové, začínáme teda tady. To je úplně, to je aspoň hudbička, parádička hudbička. OK, dámy a pánové, budeme muset teda hledat, zatím nemám ani jednu Among Us, ale to hnedka tady najdeme. OK, jdeme na to. Šlupka od banánu, OK, jdeme se na to podívat, že nebude to ono? Au. Já jsem spadl, já jsem normálně spadl na šlupce od banánu, a to je další, au. Zase? Je tady nové klouž na šlupkách od banánu. Každopádně to tady asi snědla nějaká vopica. Nějaká vopica to tady snědla, tak se tam půjdeme asi podívat společně, ne? Určitě někde tam nahoře bude nějaký ten morf, který máme najít, takže jdeme úplně nahoru. Něco tam vidím a doufám, že to je ono. Tyjo, paráda, to vypadá úplně jak slunečnice. Moment. Pí? Počkej. Takže my jsme našli první a to je včelka. To je tady. Včelka Mája. Jungle s včelka Mája vás tady vítá u nového videa, dámy a pánové. Among Us včelka parád, au, ještě jsem tady uklauzal. OK, máme teda konečně prvního a jdeme dále, jdeme prostě pokračovat. Máme tu sprint a potom jump a to je za 100 rubuxu a nevím, co to dělá, ale koupíme si to, ne? Já teďka sprintuju, paráda, OK, teďka jsem si tady nahodil sprintos a budu tady sprintovat, luxus. O, tady máme nějaký další schodisko, jdeme tam, jdeme to tady vyskákat, juhu. Nechci jsi říkat, ale tady tohle vajíco žlutý mě normálně sleduje. Bambus? Paráda, máme bambus, bambusovýho, panda, yes, parádička, teďka panda, jungles panda, paráda, OK, resetneme, jdeme dál, protože tady toho ještě mnoho, jumpuju bráško, to se nepovedlo, jdeme prozkoumat ten modrý barák, protože v tom modrém baráku jsme ještě nebyli a podle mě tam bude taky nějaký ten mor, tohle bude ono, YouTube, tady je YouTube button, hele, nemůže si si vytat, to je taky nějaký farmář, paráda, počkat, oh, Jsme tady. No tak to je paráda, teďka jsem tady našel dokonce takovýhle glitchos, no jo, takže máme teďka YouTube a jdeme dál. Takže vezmeme teďka toho pavoučka, luxus, ale ne, spadl jsem dolů. Pokračujeme v krasojízdě, dámy a pánové, už máme pár morfů a samozřejmě se těším na to Squid Game, protože to podle mě bude stát za to. Počkat, co je tady? To je nějaká voda, tady máme nějakou vodu a co to tady je? Evil, počkej, Evil Among Us, no tak to je luxusní, paráda. Takže, co kdybychom vyskákali ještě tady po tomhle stromu, dobrý, já tady přijdu jak nějaká gorila, tady skáču po liánách, Talking Ben, máme tady dokonce Talking Bena, paráda, takže máme další morf, oh, tamhle, vidím dalšího, to vypadá úplně jak křídlo draka, není to nějaký dračák? Dragon! Máme Dragon Among Us, paráda! Among Us Jungles vás tady vítá, to je parádička. Juhu! No nic, dámy a pánové, jdeme se přesunout do Squid Game. Já jsem ve Squid Game. Proč jsem Raško ve Squid Game? Co? Tohle je normální Squid Game, tady já nechci být, tohle je úplně jiná hra? To jsou všude bombony, juhu! Tohle je úplně prosto family friendly content, dámy a pánové, tak tohle si rozhodně užijeme, juhu! No. Tyjo, to vypadá úplně jako Willyho Wonky, čokoládová tady normálně, chaloupka, kusy čokolády, tohle mě bude rozhodně bavit. Počkat, tamhle něco dokonce vidím červenýho, to bude určitě nějaký mor. FNAF? Tohle je dokonce FNAF, to si musíme vyzkoušet. FNAF Among Us, tak to je paráda, ta hudba k tomu tam úplně sedí. Dobrý den, tady by podle mě měl být nějaký morf, počkat, co je toto? To něco je tady! Našel jsem to, co to je? Nějaký New Among Us, ale nevím jaký. Jak to můžu vzít? Dobrý, máme to. Našli jsme nějakého triky nebo co? Tyjo, to je paráda, to je parádička. Tady normálně úplně teče tryskem čokoláda. No luxus, to bych si úplně dál jenom otevřel pusu a takhle bych si dával. Počkat, tady něco je? Ale co brýle, co já mám na sobě, ne? To si musím vyzkoušet, to si rozhodně musím vyzkoušet, ale nevím, co to je, že jo? Dámy a pánové, tohle mám přesně přece na hlavě. Toto?
Co to? Goku? Nás to teleportovalo? Nás to někam teleportovalo? A co teďka, bráško? Co teďka? To se mám jako vrátit? Jdeme vyskákat na tady tu horu, protože tam jsem si všiml, že je nějaký morf. A za mě to bude nějaký legendární, protože tohle bude bez tak těžká skákačka. To je nějaká šílená lepka, počkej, jak se tam dostanu. Tady něco je? Oh, to je žebřík! Já jsem na neviditelném žebříku, dámy a pánové. OK, takže máme dalšího. Tady je pozor, tady je neviditelný žebřík. OK, lítám si tu jak dračák. Nějaký další Among Us, nějaký inženýr. Našli jsme inženýra. No nic, jsme tady a to vypadá úplně jak nějaký sněhový království, dámy a pánové. Budeme se podívat nejprve tady do té pyramidy. Hustý! Takže tady, jo, pozor, tady asi jakože tady na to ledový nesmíme skákat, chápu to dobře, tak. Hejja, to jsou samozřejmě tady obíčka úplně pro džonglího, jak dělaný, paráda. Tak, a teďka už jenom prostě přeskákat tady tyto blbosti, tak. Dobrý, paráda. Co, tady toto, jak tohle mám přeskákat, to je docela, to je extrémně těžký. OK, budeme dělat, že jsem to našel a že jsem to přeskákal, protože já tady mám nervy jako. Jdeme dál. Oh, našel jsem něco? Astronauta? Nějakýho tajného astronauta? Paráda. Hnedka takhle ze startu jsem něco našel. OK, budeme dělat ze startu, že jo, protože jsem teďka jako by začal tady v tomhle sněhovém království. Let it go, bráško. Sněhuldo, moulo jeden, nemáš tady nějakýho Among Us? Ne, ten nic nemá. OK, jdeme semka. Dobrý den, tady nějaká chatrč, co je toto? Neonovej Among Us, ježiš, ale ta hudba, to je paráda. Tady to strašně klouže, já nevím, jestli tohle zvládnu, ale strašně to klouže. Tady je nějaký zajda, nazdar zajčku, nějaký sněhový zajíček. Cože? Tamhle je Sonic, dámy a pánové, já se k tomu Sonicovi prostě musím dostat, takže se tam nějako dá dostat, ale jak? Tady je prostě cesta, jo, tady je cesta a tady cesta není. Jak je tohle možný, že všude je cesta kromě toho, všude to prostě mizí? Jdeme to obejít, jestli tady něco není, tady to strašně klouže. Dámy a pánové, vůbec nevím, jak se mám dostat k tomu Sonicovi. No, napište mi do komentářů, jak se dostat k tomu Sonicovi, já toho Sonika rozhodně chci, ale nevím, jak se k němu dostat. Myslím si, že bychom si mohli dát ještě trošku tady spoušti, desert neboli. Něco jak desert, jako desert, ale tohle je prostě jako desert, jako poušť, jo. Každopádně tady jsou samozřejmě pyramidy a další šílenosti, takže se ještě mrkneme tady po nějakým Among Us týpečkovi. Oh, pozor, tamhle nám něco bublá. Tady nám něco bublá, moment. Halo? Podvodní Among Us, tak tenhle byl docela lehký jako. Každopádně tady je pyramida, tak já si myslím, že když se půjdeme podívat do pyramidy, tak tady třeba bychom nějakýho mohli najít. Tady je nějaká podzemní chodba. Bojím se, že tady bude nějaký šílený bludiště. Pozor. Tady jsou sfingy. Doufám, že mě nic nezabije. Zatím tady není nic vražedného. Dobrý, co tady? Tady musíme najít nějakého Among Us týpečka, ale zatím teda vůbec nevím, kde je. Vypadá, že tam je nějaká voda. Tady nic není. Zatím vůbec nevím, kde by tady mohl být nějaký Among Us. Já jsem se tady bugnul, no to snad ne. Ještě tohle do toho. Dobrý, resetnul jsem se. Dobrý. Tady, dámy a pánové, se nachází prostě někde Among Us, ale já ho prostě nemůžu najít. Já ho mám! Golden, zlatý, juchu! Já jsem ho našel! Skrytých míst šampion zase prostě to zvládl. OK, jdeme pokračovat. Co je tady? To vypadá, jak kdyby nás to ještě někam vedlo. Oh, bráško? Toto je co? Ale ne, tady je zase nějaký ovíčko. Ach jo, OK. Dobrý, jsme tady. Co to? To musíme skočit na to zlatý, tak to řeknu, ne? Dobrý. Ne, v klidu. Tak, co? Si děláš ze mě srandu, ne už? Dělej, tohle je fakt těžký, ježišmarja, ještě se to tak blbě ovládá, dělej, tak. Může mi někdo vysvětlit, proč jsem umřel, když jsem skočil na tohle předtím? Dobrý. Tak. Tady se jako můžu vybrat. Ježiši, tohle je jako Squid Game sklo. Já tu prostě skáču jak ňouma a ještě tady nějaký sklo. To je jako se propadne. Hele, dámy a pánové, tohle jako dělat nebudu, já tady nebudu přece jumpovat jak ňouma. To rozhodně ne. Hele, když dáte tady aspoň 3000 lajků, tak dalším videu zvládnu všechny obíčka. Co vy na to? To je podle mě jako docela fair a vy se u toho zabavíte, budete se mi posmívat a tak dále a tak dále. Já jsem tady na tom... Cože? Co to je? Jo, to je mrtvej Among Us.
Dámy a pánové, s tímhle patvarem se s váma tady loučím, zatím se mějte a zdarýc! Jo, nezapomeňte lajkovat, jestli chcete, abych prošel ty obíčka. Tohle video je u konce, díky moc, že jsi se podíval, tady je odkaz na můj hlavní kanál a tady jsou další dvě videjka. Doufám, že si užiješ další videjka, aspoň na to prosím tě, klikni a tě trošku podpoříš a uvidíme se samozřejmě u dalšího videjka. Zdarýc!